Takže čau, zdravím vás u dalšího videa. Dneska zase jde včel a dávám jim těsto. Je asi 30. března nebo 31. 31. je pátek a dávám jim těsto. Je to Apifonda, mám vždycky tu 2,5kilovou placku rozřízlou na půl, jo, já to teď nebudu vyndávat. Rozřízlou na půl, protože ono je tlusté a mně se nevejde pod víko. A tohle je to včelstvo, co mělo zaizolovanou matku v izolátoru a já už tady koukám, že je tam vidět plod pomalu u horní loučky, tak ji možná dám čtvrtej. Teď jsem udělal tyhle ty troje, tyhle jsou asi nejslabší, jo. Ty budu muset asi posilnit, jako ještě asi ne, ale kdyby se někde našel nějaký plodový rámek, jako u těchto určitě ne. No, ale jsou takový slabší, no. Ono, já už nevím jaký, ale možná, že to byly zrovna tyhle, ty i na podzim byly takový slabší a leco z toho možná vyčtu, no. No, tak jsem jim dal taky těsto, jo, vyndal jsem suchý souše, ty jsou tam víceméně k ničemu. Akorát mi mrzí, že nemám ještě ty komorovačky, musím se zítra do nich nebo teďkon o víkendu pustit. A protože mně se nelíbí, jak to je u té stěny, jo. Chtěl bych tady mít ještě jednu komorovačku, ale já je nemám. Jo, jako ten karton, plast, všechno na to mám, akorát polystyren, no. Polystyren na to nemám, něco tam najdu, ale není toho moc, tak možná příští týden. Jo, ale vidíte, z izolátoru matky. Matka vyběhla, tak ten můžu uklidit. No a teď se pokouknem, co nás tam čeká. Jo, já to zkusím takhle jednou rukou. Jo, tak zásob tady mají dost. Tím asi jeden rámek vemu a dám ho jiným, protože tam asi nebude. Jo, ale tady je vidět pěkně, jak to vybírají. Tak co, bude tady matka? Nebude, protože je tady dost zásob, ale možná bych jim ho vzdal už jako do plodiště. Jo. Tady mám přepážku, tato je velká, tak se můžete podívat. Jo, celkem pěkný včelstvo, já jsem je už sehnal jako dolů kouřem. Tak a teď jsem na to zvědavej. Jo, tady je vidět, že mají už trubčinu, jo, to je tam vidět plot pěkný, takže jim tam asi šoupnu už čtvrtej. Já to vyndám rámek dvouma rukama a potom jim ho natočím. Tak doufám, že to bude pěkně vidět. Já jsem to teďkon trošku oddálil, tak tohle je ten první rámek, jo. Tady je miska sice, ale to nic. Takhle z druhé strany. Jo. Takhle vám to ukážu. A teďkon už je ta mezerovitost trošku větší, ale oni jsou tam ty larvičky. Larvičky celkem velký, oni za chvíli zavíčkujou, tak to je dobrý, ale tohle to je nádhero. To se mi líbí. Tak vyndám další. To je ten druhý a ten je teda trošku odfouknu, jo, abyste viděli plot. A to je ukázkový pomálu. Nahoře trubčina, protože už tam měli postavěno jako odnova od mezistěny, protože já mám mezistěny na rámkovou míru 39-30. Jo, tak tam kousek zbejvé. A tady je taky nějaká miska. No, tam vajíčko není snad, doufám, ne? Takovýhle z druhé strany, no nemlich to samý, jo. Včel černo, plodu taky. Tak, vyndám další. To je třetí rámek a tady z té strany je tak třetina, on je tady pil, no, nějaký zásoby, to byla ta venkovní strana.
No a tady je tak silnější třetina. Jo. Ale je to podle toho, podle mě kvůli tomu, že je to krajní plést, tak já jim dám ještě jeden, aby měla kam kléct. Jo, nemyslím si, že k té straně moc půjdou. Je to takový volnější, optimalizovaný plodiště, no. Tak asi tam dám ještě ten čtvrtý a pak se ozvu. A takhle komplet pohled, takže mám jeden, ten je ne úplně z půlky zakladený, ale je tam trošku zásob a pil. Jo, tady je víceméně celý, tady taky celý. A tohle je zásobní přidané souš za komorovačkou. Jo, tady je komorovačka a zbylí tři zásobní. Jeden zásobní jsem si vyndal, protože tam mám jedny takový včely bez zásob, tak abych jim je dodal. Jo, a teď jednoduše vemu, jestli se mi to povede, těsto, ono to je přilepený tou jednou rukou. To je takový, no, dobře, takhle těsto připlécknu trošku dál od kraje, aby se mi tam vešlo víko. Jo, vemu víko. Jo, dám víko. No, a i to trošku nesedí, tak nad zatlačím. Ono si to časem sedne. Jo, ano, a už to sedí celkem dobře. Hodím na to střechu a ještě mám pro srovnání ukážu, no ne přímo tenhle oddělek, ale jiný včelstvo, co mám ve včelíně, kde nebyla izolovaná matka. Aby to bylo takový porovnání. Tak, tohle je oddělek, co jsem dělal na podzim jako jenom z plodu, bez včel, takzvaně na raula. Přežil mi teda jenom jeden, ten druhý ten nějak nedopad s matkou. A tady je ukázka, co dělá těsto, nebo podnícení celkově. Jo, tady je vystavěné divočino. Neměl jsem tady rémek, protože jsem tam měl těsto. Teď sem dám tohle víko, abych tam mohl dát těsto nahoru. No a oddělek, myslím si, že hodně slušnej. Jo. Tak je to dělaný tak ze třech včelstev, no. Je na dvou nástavcích a jdem se na něj podívat. Já se omlouvám, že jsem vám nenatočil to druhý srovnání, jenomže ono začalo pršet a začaly být včely jako nervózní. A já jsem to musel dodělat rychle. Jo, než jsem chvíli, co jsem vám natočil to poslední včelstvo, tak začalo být hnusně, tak jsem už se nechtěl zdržovat s natáčením, ale slibuju, že vám to srovnám příště, no. Třeba za týden, za dva. Jo, všem jsem dal minimálně tu jednu placku, což vychází na nějakých 1,25. Jo, jasný, některý bude mít kilo a některý kilo a půl. To neodhadnu, že jo, úplně přesně. Nezáleží na tom víceméně, jo. Je to jenom takhle startovací, já nevím, kolik ještě mám kil toho těsta. Něco tam ještě mám, tak když bude třeba, tak jim ještě něco dám. Jo, to máme začátek dubna, tak teďkon, co ten plod vlastně naklade, čím je vlastně podnítím, tak podnítím je k tomu nakladení toho plodu, který bude užitečný za 40 dnů, jestli se nepletu, no a to budeme mít nějakého 10. května, což si myslím, že by tady ta snužka mohla ne úplně začít, ona už možná nějaká bude, ale taková ta silnější snůžka, jo. Není tady hřebka, aby se měl od začátku května nebo od půlky dubna snůžku. To tady hřebka není. Těch ovocných stromů tady zase taky tak moc není, no. Nebo něco tady je, ale myslím si, že budu mít hodně snůžku potom z toho jetele. Jo. Teda v literatuře jsem našel, že by měli nosit i z toho lučního jetele, jo, a mně to přijde nějaký hluboký, že by se ta tam včela nedostala, nevím. Z toho plazivýho, jo, no to jsem viděl koukat, to jsem viděl lítat včely na ten bílej jetel, ale
vždycky na pastvinách, většinou na pastvinách, no, tady jsou skoro jenom pastviny, tak tady potom je celá louka jetele. Proto mi někdy přijde, že je ten med jako kyselej, ale mělo by to být z toho jetele, jo, protože to vyndávám ze včel a už je kyselý. A žádnou chemii, žádnou kyselinu mravenčí nebo něco takového jsem tam nedával, tak skejsnout tam nemohl. To mi přijde jako blbost. No, tak jestli máte nějaké zkušenosti s kyselým medem z jetele, tak budu rád, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu v podobě komentáře. No, zase u dalšího videa, no. Jinak tady mám na 24 tyhle 4 včelstva, jo, tak tady budu včelařit normálně, budu to mít spíš jako na oddělky asi, jo, jako na rozchov, ale uvidíme, možné, že se na oddělky celkem vykašlu a potom až budu na podzim, nebo na podzim, v půlce července, až budu sundávat medníky, nebo tak, nebo začnu krmit, tak udělám oddělky jako z plodu. Jo, že jim seberu plod a všechny včelstva přeléčím. Koupil jsem si kyselinu šťavelovou i glycerin, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Chtěl bych jim tam nějakou utěrku dát, jestli něco spadne. Já tak průběžně jako kontroluju ten spad a jako nacházím samozřejmě nějakýho kleštíka, to samozřejmě něco najdu, no, ale není to nic drastického. Ale chtěl bych to zkus jako přeléčit, no. Teďkon, oni už tam toho plodu mají dost, no, to už jsem prováhal, ale tak, furt lepší než nic. No, tak se s vámi asi rozloučím a zase někdy u dalšího videa.